Moje jméno je Veronika, já jsem se rozhodla, že pro vás natočím dneska video. Trošku jsem váhala, jestli něco takového vydat, protože si myslím, že o tomto tématu je spousta věcí v televizi, na internetu, ve všech médiích a natáčí o tom i dost blogerů nebo youtuberů, ale já jsem se rozhodla, že natočím video, které se bude týkat toho, co dělat, když jste v karanténě nebo když jste vůbec v tomto mimořádném stavu, které bohužel Česká republika v současné době prožívá, a nejenom Česká republika, ale celý svět se musí potýkat s určitou nákazou. A ve chvíli, kdy je člověk právě uvězněn v uvozovkách z 80% doma, tak co dělat, aby se z toho úplně nezbláznil. Já jsem se rozhodla, že to natočím na popud toho, že moje kamarádky, moje rodinní příslušníci, nebudu je nějak jmenovat, protože je dost velké a pravděpodobnost, že se na tohle video podívají, tak mě dost často bombardují zprávami anebo rovnou telefonáty s tím, že už to doma nemůžou vydržet, jak strašně se nudí, že už zkusili skutečně asi všechno a neví, co dál. A mně přitom přijde, že i přesto, že od zítřka to budou v podstatě, začínáme třetí týden, který jsme doma, tak jsem si ještě nestačila nudit a i když to, nechci, aby to znělo špatně, nechci to zlehčovat, ale nás to v podstatě baví, protože jsme si našli spoustu času na to udělat věci, které jsme nestihli během toho běžného hektického života. A právě proto, protože jsem vám chtěla trošku vlít spíš energii do žil a otevřít takovou tu pozitivnější diskuzi, tak proto jsem se rozhodla, že tohle video natočím. Mám pro vás teda sepsáno, proto se budu koukat sem tam dolů, 25 tipů na to, jak přežít život mezi čtyřmi stěnami a jak si užít i tu karanténu, která je na nás uvalená. Jako první bod, který tu mám a který se váže právě k oné nákaze, tak první věc, kterou můžete doma zkusit a která vás zabaví, ačkoliv ne úplně pozitivně, je zkuste si doma ušít roušku. Vůbec nezáleží na tom, jestli máte šicí stroj, který já jsem vytáhla po 10 letech a po 10 letech jsem hodinu přemýšlela nad tím, jak vytáhnu spodní nit. A, takže nezáleží na tom, jestli máte šicí stroj, anebo si zkusíte ušít roušku doma, po případě ze starého trička. Na internetu koluje velká spousta návodů, jak si jednoduše a funkčně ušít provizorní roušku. Začněte tedy tím. Pokud vytáhnete šicí stroj a pokud zjistíte, že vám to jde, aspoň trošku, zkuste v tom šití pokračovat. Zkuste si udělat různé návrhy toho, co byste chtěli ušít do domova, ať jsou to třeba sáčky na bezobalové nakupování, protože to se vám do zásoby hodí. Ať jsou to sáčky typu ovosáčky, což znamená třeba ze staré záclony. Můžete si udělat sáčky na pečivo. Můžete si přešít svoje staré oblečení a udělat z toho tuniku pro vaše děti. Můžete zkusit čepice, můžete zkusit cokoliv, co budete chtít. Můžete zkusit kapsáře, sáčky na různé věci, jako jsou bačkory, tašky a dost věcí, které se dají udělat i z domácích zdrojů, protože věřím tomu, že doma najdete spoustu látek, které jsou nevyužité. K tomu se může vázat rovnou další aktivita a to je vytříďte si šatník. Jaro je ideální doba na to, abyste si vytřídili šatník a zjistíte, že právě těch spousta látek se najde ve vašem šatníku. Je ohromná spousta oblečení, které tam máme a přitom jsou spíš tak jako na horší časy, nebo spíš na lepší časy, že si říkáte, do tohohle zhubnu, tohle se třeba jednou ještě může hodit, ale ve skutečnosti se k tomu nedostanete. Buďte razantní, ten šatník si vytřiďte a látku, kterou z toho získáte, můžete přetvořit právě na stroji a nebo v ruce. Když už jsme byli u toho šití, tak zůstaneme u ručních prací a zkuste se třeba naučit nějakou novou dovednost. Tohle se bude možná týkat spíš holek, ačkoliv znám i chlapce, kteří třeba háčkují. Zkuste tedy třeba háčkování, zkuste pletení, zkuste vyšívání, cokoliv, co by vás mohlo zaměstnat a z čeho byste měli dobrý pocit, že vám pod rukama vzniká něco úplně nového a funkčního. Pod rukama vám může vznikat něco nového a funkčního i ve chvíli, kdy začnete pracovat v kuchyni. Zkuste kváskování. Já jsem veliká faninka, novopečená ještě k tomu, faninka kváskování. Začala jsem před měsícem a peču dvakrát týdně, díky tomu, že jsme v karanténě, jinak jsem to stíhala jednou týdně. Kváskování je ideální způsob, jak si vytvořit domácí pečivo, bez toho, aniž byste museli neustále kupovat sušené droždí nebo normální droždí, nebo neustále vytvářet nějaký omládek a podobně.
Máte kvásek, který je v ledničce, vždycky ho vyndáte, oživíte a rovnou můžete začít péct. Kváskování je navíc zdravější, má různé svoje priority, které si můžete zase najít v chytrých knihách anebo na internetu a určitě stojí za to s ním začít právě teď, protože potřebujete trošku času, abyste se s ním zžili a nenechte se odradit prvními neúspěchy, protože všichni jsme je měli. Když už se nebudete pouštět do kváskování, anebo když už máte založený kvásek, který si mimochodem můžete koupit i v obchodech, třeba v bezobalových obchodech rozdávají i kvásek, anebo se můžete podívat na kváskovou mapu. Když už jsme teda u toho vaření, tak zkuste využít kuchařky, které jste si celý život sislili doma, protože mají krásné fotografie, protože byste si někdy z toho něco mohli uvařit, ale ve skutečnosti jste z toho nic moc neskusili. Teď je ten nejlepší čas na to z nich něco uvařit. Já osobně začnu. Když si něco dobrého uvaříte a upečete, udělejte si domácí piknik. Otevřete si okna do kořán, pokud je zima, tak si vezměte bundu nebo něco teplého. Rozložte si na zemi deku a naservírujte na něj jídlo, které jste si připravili právě z domácích zdrojů. Je to perfektní alternativa k venkovnímu pikniku a zároveň je to taková bojovka, obzvlášť když máte děti, protože ty děti to prožívají mnohem pozitivněji než my. Kuchařky jsme si vyzkoušeli a teď si podívejte na tu hrůzu, kterou mám za sebou. Ono to není hrůza, je to úžasné, ale kdy jindy začít číst všechny ty resty, které máte doma a všech těch knih, které jste si nakoupili v dobré víře, že to přece potřebujete nutně číst hned teď okamžitě a pak vám to tam leží třeba 5 let? Tak kdy jindy je nejvyšší čas na to, abyste začali číst svoje knižní ležáky, než je právě teď. Pokud doma nemáte tolik knížek nepřečtených, tak bych vás strašně ráda chtěla poprosit, abyste se snažili podpořit současné nakladatele, ale třeba i antikváře, protože tím, že jsou zavřené kamenné obchody, přicházejí jak nakladatelé, tak antikvariáty o velkou, ale velkou sumu peněz, co se týče nakupování knih právě přímo v obchodech. Když chcete podpořit nějaké nakladatelství, je ideální, když si nakoupíte přímo u nich na jejich stránkách, na jejich e-shopu a ne přes prostředkovatele, jako jsou různé velké. Já nechci říkat žádnou značku, ale určitě víte, kde se můžou nakoupit různé knihy z různých nakladatelství na jednom místě. Vím, že to je někdy složitější, i co se týče dopravy, i co se týče samozřejmě poštovného, ale je to to nejmenší, co pro ně můžete udělat. Uspořádejte si domácí kino. Já ohromně doporučuji, abyste si každý den nebo obden vybrali jeden film, na který se budete dívat jako rodina, připravíte si zmrzlinu nebo popcorn a společně se podívejte na nějaký prima film. Myslím si, že tu rodinu to stmelí, obzvlášť společný smích dokáže stmelit celý kolektiv a zároveň si užíváte něco společného. Člověk by chtěl až říct, že se nezapomeňte hýbat. Ono je to samozřejmě trošku složitější, když jste právě zavření doma, ale zkuste víc poslouchat hudbu, takovou tu veselější hudbu, která vás nabije energií a zkuste si na ní zatančit. Tak a samozřejmě nezapomeňte na to, že když máte záclony, které jsou hodně takové ty krátké, tak na vás bude vidět z protějšího paneláku. Takže v podstatě uděláte takové domácí kino někdy i sousedům z druhého bloku. A pokud nejste přímo na ten tanec anebo na takové ty blbůstky, které u nás dělají doma docela často, zkuste začít s jogou. Na internetu, na YouTube opět je spousta návodů, jak začít, spousta cviků a lektorské kurzy, které vás pomůžou nebo které vám pomůžou odstartovat právě váš jogínský život. My osobně jsme začali s bráničním dýcháním, které testujeme, které cvičíme a procvičujeme každý den a je to i z hlediska zdravotního, protože brániční dýchání vám pomáhá v tom, abyste si posílili bránici a tím pádem vám to pomohlo i v různých zdravotních neduzích. U nás je to třeba reflux. Teď to bude úplně neoblíbené téma, ale jarní úklid. Vím, že většina z nás asi úplně nerada uklízí a nemá ráda takový ten velký generální úklid, ale když už jste doma a máte na to dostatek času, tak proč ne? Uklidíte si kuchyňskou linku, vymyjte si ledničku, setřete všechny police, umyjte okna, což už bych asi měla, vyperou se záclony. Uvidíte, že vám to velice rychle teče a nestačíte se nudit.
Pokud máte doma děti, ale nebo pokud je ani nemáte a jste třeba doma s partnerem a už zjišťujete, že během toho druhého, třetího týdne už vám začíná váznou konverzace, zkuste si vytáhnout nějakou společenskou hru. Moje oblíbené slovo bude pro toto video zkuste, zkuste, zkuste. Já na konci videa vám určitě dám záběr na to, které hry hrajeme my a které vám doporučujeme. A které jsou zároveň vhodné i pro společenskou aktivitu s dětmi, ale nejenom s nimi. Malujte. Já myslím si, že kreativita a vůbec tvoření pomocí barev vám dokáže ohromně zvednout náladu. A nezáleží na tom, jestli jste šikovní, jestli vám to jde nebo nejde. Je to pro váš osobní pocit a je to i proto, abyste v sobě probudili to krásno. Takže malujte, ať už omalovánky, těch je taky spousta vzorů na internetu, hledala jsem je a našla jsem, anebo svoji volnou tvorbu, cokoliv. Cokoliv, co vám zvedne náladu. Pokud vám to pomůže, můžete si psát i takzvaný bojový deník, já tomu tak teda říkám, což znamená, zapisujte si vše, co během toho dne uděláte, po případě, jak se cítíte, jak sledujete lidi z okna, pokud tam nějaký jsou, co všechno vám přijde na mysl, co jste slyšeli v televizi, ačkoliv k tomu se váže i můj další takový jako bod. Sledujte i jiné zdroje a sledujte i jiné zpravodajství, než je to, které se stále věnuje tomu a samému tématu, což je nákaza, nákaza a nákaza. Já chápu, že na psychiku lidí je to ohromná zátěž, když musíte neustále, když otevřete počítač, když otevřete mobil, když otevřete, zapnete televizi, všude to na vás chrlí zprava i zleva. A proto, abyste si zachovali psychické zdraví, je někdy lepší to neposlouchat tak často. Je dobré být třeba informován, ale ne se tím zahltit. A je dobré sledovat i to hezké, co se okolo děje. Já osobně doporučuji odebírat pozitivní zprávy, protože ty mě dokážou vždycky trošku navnadit. A zároveň doporučuji poslouchat třeba Český rozhlas, který namluvil i různé audioknížky a kteří dělají velice dobrou práci. Vzdělávejte se. Existuje velká spousta online kurzů, které jsou v současné době i zadarmo. I když dříve byly placené, učte se cizí jazyk, nebo můžete zkusit se podívat na neziskovky, které právě nabízejí různé online kurzy. Já osobně jsem si začala dělat online kurz na klimatické změny, které zdarma nabízí pro pedagogy a jiné kulturní pracovníky společnost Člověk v tísni. Takže pokud budete chtít, dám vám na ně odkaz dolů do popisku a můžete se na to podívat. Plus, pokud ten kurz splníte, tak potom dostanete i certifikát. Může se to hodit jak učitelkám prvního i druhého stupně, středoškolákům. A může se to zároveň i hodit proto, že na konci každé té lekce vám je ukázán nějaký metodický plán, jak můžete nově nabité informace zařadit i do výuky. Zahradníčete doma. Staňte se prostě přeborníky zelených parapetů. Můžete si začít pěstovat třeba řeřichu, předpěstovat si různé druhy zeleniny, které potom dáte do záhonků. Pokud máte balkon, máte ohromnou výhodu, můžete si udělat bylinkové truhlíky. A dokonce jsem viděla, že si můžete v truhlíku vypěstovat i řetkvičky a skutečně dorostou. Pokud nesledujete na Instagramu, myslím, že se jmenuje Knihoholka z balkónu, možná vám dám odkaz dolů, tak se na ní určitě podívejte, protože to je pro mě veliký objev a já se na její fotky strašně ráda dívám. Předposlední bod je potom stanovte dětem řád. Pokud máte doma děti, které jsou ať školou povinné nebo nejsou, ale víte, že já mám 8 a 5 letou holčičku, tak stane se velikým problémem, když se začnou nudit a neví co roupama. Proto my jsme hned od začátku stanovili takovouhle tabulku, kterou si nejsem jistá, jestli úplně uvidíte. A jak vidíte, už jsme i na druhé straně, protože jedeme a vyplňujeme ji každý den. V téhle tabulce máme prostě uvedeno, co dané dítě, to vaše dítě, má splnit za jeden den. A ve chvíli, kdy něco takového splní, tak jim to odškrtávám. Já budu doufat, že aspoň něco vidíte, ale po dohodě se svým vlastním svědomím jsem se rozhodla, že nebudu jako se přiklánit k nějakým restrikcím, když holky něco nesplní. A musím říct ale, že i tak nám to velice dobře funguje. A abych vám to přečetla a nemusela vás zatěžovat tím, že to budu okecávat, každý den musí holčičky, jak Alžbětka, tak Johanka, splnit 20 minut učení, 30 minut úklidu, 30 minut s knihou, starání se o Borůvku, což je náš pes,
20 minut cvičení, 40 minut výtvarná činnost a pitný režim, minimálně 4 hrnečky denně, protože pitný režim ve chvíli, kdy není venku takové teplo, tak je velký problém i pro mě jako pro dospěláka, natož pro děti. Takže tady ta tabulka se velice dobře hodí, je jednoduchá, jde jenom o tom zůstat důslední, přiblížit to těm dětem a uvidíte, že ve chvíli, kdy oni mají nějakou povinnost a mají něco, co je v úvozovkách tlačí, ačkoliv já můžu říct, že holky to dělají rádi, chodí si to sami i odškrtávat, tak mnohem lépe fungují. A předešli jsme tomu, že by se prali nebo že by na sebe nějak extra křičeli, nadávali, protože vědí, že mají svoje povinnosti a ty povinnosti k tomu, aby je splnili, tak je musí dělat v určitém časovém horizontu. Oni se prostě nemůžou jen tak flákat a dělat, se nudím, a Bětuna je hloupá, protože jim řeknu, jo, vy se nudíte, tady máte ještě uklízet a nemáte vůbec uklízeno. A je to strašně motivuje. Jde samozřejmě o váš přístup a o to, jak vy k tomu přistoupíte a jde o to, aby oni viděli i vás, že něco děláte. Proto si zachovejte pozitivní mysl i tím, že budete mít spoustu aktivit, které vás zabaví a vy tím budete motivovat i vlastní děti. Jako poslední bod mám napsáno nezapomínejte na rodinu. V současné době, kdy je jsou velké možnosti v tom se s rodinou vidět, aniž byste s nimi byli přímo face to face, abyste se viděli fyzicky, tak v současné době je skutečně možné skypovat spolu, dělat videohovory, pokud mají vaši rodiče třeba jenom starší mobil, jako je to v mém případě, tak si aspoň telefonovat a udržovat spolu vzájemný kontakt. Obzvlášť pro ty starší lidi, kteří žijí sami a byli zvyklí na to, že chodí třeba každý den do Kauflandu, protože je to tam baví a chodí tam na ty slevy, v současné době nechodí a ztratili nějaké ty sociální kontakty, tak pro ně může být velice těžké zůstávat doma a mnohem rychleji sklouzávají k tomu, že se dívají neustále právě na to zpravodajství a pak jsou z toho špatní, protože oni jsou ta riziková skupina a co kdyby a jak a co. Takže proto vás prosím, nezapomínejte na své starší příbuzné, na své rodiče a buďte s nimi v kontaktu. Já doufám, že tohleto video bude pochopeno tak, jak jsem ho myslela. Není to rozhodně zlehčování toho, že jo, konečně jsme doma, můžeme dělat všechno možné, ale je to spíš o tom, aby vám to pomohlo zachovat si nějaké právě to psychické zdraví a tu pozitivní náladu, dobrou náladu. Tak a to bylo asi všechno, protože tohleto video bylo vyloženě kecací. Ale teď na závěr vám ukážu právě pár tipů, co si můžete pořídit, tím podpořit třeba i nakladatele, po případě tvůrce a umělce, a aby se přečkala tahle ta těžší doba. Uvidíme se brzy u dalšího videa, já doufám, že už to bude zase na nějaké běžnější téma. Všichni se držte, zachovejme si všichni pevné zdraví a brzy na viděnou.